koně. Maminka. Mně záleží na mým kamarádovi Tomovi. Aby se po celé zemi žilo v míru. Rodina a dosáhnout nějakého vzdělání. Na zdraví. Určitě tanec. Asi dokončit vysokou školu. Na rodině a na zdraví, na přátelích. Přátelé a rodinu. Na víně. Mně záleží v životě na štěstí, na tom být šťastná. Na zdraví. Přátelství. Přítelkyně. Na možnosti volby a svobodě pohybu. Na tom si ten život užít a ne ho jen tak prožít. Na nějaký životní pohodě. Na jistotě. Prachy. Seberealizace. Na rodině. Na rodině. Rodina. Na rodině a takový ten klid kolem toho. Na rodině, na tom, abych se nějak posunul životně, duchovně, v zaměstnání, abych něco pochopil. Rodina. Láska. Zvyšování penze. Přátelství. Zdraví. Štěstí. Na vnoučatech a pravnoučatech.